Ahoj, dobrý den, jmenuji se Standa Fleck a rád bych vás pozval na rezervační dny v Arboreku ve Smřicích, které proběhnou první týden v září. Jmenuji se Martin a společně s kolegy se starám o produkt Sojterní konifer ve Smřicích. Naše konifery mají tu nejlepší péči. Jmenuji se Martin Danzer a společně s našimi obchodníky se o vás osobně postaráme. Pomůžeme vám vybrat tu nejlepší rostlinu právě pro vás. My zde pěstujeme na 23 hektarech přes 50 000 rostlin. A vy si v tyto dny budete moct vybrat tu nejlepší konkrétní rostlinu pro vás a pro vaše zákazníky. Tak prosím, nezapomeňte. Rezervační dny v Arboreku ve Smřicích, první týden v září. Tady je totiž z čeho vybírat.